Čus lidi, zdraví Lukimandok 45 a dneska hrajeme co? Crafting and Building. A nejsem tady tu sám, jsem společně tady. S Kadeříkem Kade. Můžete odebírat můj kanál, bude v popisku videa. A proč se jmenuju ty bliješ? No já se taky jmenuju, ty bliješ. Tak počkej, s čím budeme stavět? Jo a dneska budeme stavět panelák, dům, loď a ponorku. A auto! Místo domu auto! Přece. A ještě dům náš. Nebo budeme bydlet v tom paneláku? Radši v domě. Dobře. Protože tam to bude smrdět. Nikdo si tam přestěhuje pojno. Jaký materiál? Hoďme ho. Klej. Tontej. Podlou budeme mít diamantů. Cože? Ty mám tu podlahu? To tu? Sklo. Jiný dveře. Ty hnědý úplně. Ty normální. Ne, ty normální ne. Ty úplně ty do hněda. Tyhle. Já to. Sklo jsem ti hodil? Jo. Dry, a ještě co? Nejdřív uděláme tohle, tak já si to... Z čeho mám to postavit, z tohohle hnedka? Zdi budou z tohle toho bloku. Chcete kluc napít? Ne. Tak já za chvíli přijdu a dám vám, jo? Uh-huh. OK. Počkej. Jinak jako myslím, ty kraje toho hotelu budou takhle. Ale ty to takhle nestav. Dej tam novou trávu. Bouraj to. Dej tam novou trávu. Já zatím budu postavit auto, jo? Ale z čeho mám? Z tohodle. Hej, udělej kraje. Ale řekni mi, z čeho bude ten panelák. Já se ti to už dávám. Z čeho? Z čeho? Z tohodle, nebo z čeho? Já tě nechápu, tak. Ty vole, ty seš takový. Já tě... Ono mě to odpojilo. Já už padalo. Nebo já nevím. Ne, no, odpojilo. Dej tam! Udělej se to prostě podle sebe. Já ti tady zadělám díry. Hej, stačí ti takhle velká? Ještě tady. Jo, máme hned u sebe vesnicu. Jsem našel, že jo? Jo. Co tady skáče kráva? A už jdou na mě. Jdu zatím postavit auto, jo? OK. Nebo autobus. Autobus. Kolik je tady? 12. Okay, vezmu toto. Jo lidi, a odebírejte mě. Já se snažím natáčet, ale nikdy nemám čas. A taky prosím dávejte lajky. Jo. Aha, tady. Jo, budeme to dělat na díly, protože to bude trvat jako prase lidi, jo? Tam jest? Ne, na díly ne, nebo jo? Jo, a to bude trvat. To je jedno. A třeba to nemůžu poslat na YouTube, když to bude úplně dlouhý. Tak na díly. Hej kamo, a jak to dělám teďka to obrovský, tak to bude jako vstupní hala do toho pokoje. Nějaká, jakože tam třeba vejtách. Vejtách vím, jak se jde dělat v Minecraftu.
Víš jak? Ne. Tady budou dveře. Autobus bude z diamantů. Protože žádný lidi nechtějí mít autobus z hlíny. Hlína je totiž pro koho? Pro nuby. Vidíte lidi. Vypadá to trošku jako retardovaný autobus, jako. To není ani autobus. A, ale je. Není. Tam se mi nepoved. Je to retardovaný. Máme hotový autobus. Kde mám najít vodu? Tak si spavně. Logika, ne? Hej! Si spavně. Počkej, já tady odpouchnu? Neodpouchávej nic. Jenom TNT. Ne. Dám tam loďu. Ne. No tak jak si mám spavnout vodu? A kam to mám dát? Koukej. Dej vedle sebe dvě TNTčka. Nebo pod sebe dvě TNTčka. A nech to vybouchnout a budou tam díry. Já jsem to chtěl odpouchnout. Aha. Aha, no to nechce odpouchnout. Okej. Okay. No to nechce odpouchnout. Kdo tady je? Ono to ty víčko úplně to druhý odpálí někam to neřeknu kam. A máme i druhou díru. To vyplním diamantama. Redstone torče. Nevidíte, že tady budeme mít trošku díru? A tam budou redstone torče, diamanty, sklo a páka. Nevadí. Takže ono to tam to TNTčko zpolehlo úplně někam to. Víš kam. No, sousední. Nemyslím ty čtyři. Co to bylo? To by bylo. Ale to znělo dobrá, jako voda nějaká. No, když to střím pod vodou. Slyšel jsi to. Ale co to je toho? No, to jsem myslel. To je? Parkour. Zbouraj to. Tak tam je... Počkej, ne to. To je památka na někoho. Ty vole, na koho? Na sebe? No tak to mě to ser. Proč se tak divně gebíš? Víš, že to dám na YouTube? A co jako? Ty jsi byli prdel. Ale já jsem směl jako baba Granny. To žubu! Ty vole. Žubu.
se mnou. To nevydáš na YouTube, já ti říkám, že... Nejdeb se, postižám! Tak mě nerozum. Tak jo, to... a co ti dělám? To by toho radši ne. Jebák. Dobrý den. Panika, nabíječka! Panika! Mají nabíječka. Co děláš? Ne? Kristus. Pane Bože. Já jsem to rozbil. Já jsem tam diamant. Jo. Lidi, my už natáčíme tak dlouho, já si myslím, že to můžu... Ne, ještě ne. Že je 11.8. No, mě to už nebude moc tam na YouTube. Já to pokonč. Tak čau lidi. A ještě bude díl. Čau. A si dáte 100 lajků, tak vás podpoříme srdíčkama. Jo. Čau.